Houbařská sezóna nám pomalu končí. Proto jsme museli přejít na nějaký alternativní zábavy, které se vztahují k houbám. Postavili jsme tady toto zátěží s houbami, dvěma smrky a jedním neznámým listnatým stromem. Vychází hlavní mykolog, takže tady je to zátiší. Co bys na to řekl, tady na tohle? Jak se ti to líbí? To se tak trochu sice očekávalo, ale je to super. To je prostě něco jako tibetská mandala, ne? Ty se s ní stavíš strašně dlouho a pak ti někde sesypeš ty písky na jednu hromadu a hodíš ji do řeky. Jako memento, že věci jsou pomíjivé.